Tak já vás zdravím. Byl jsem nakupovat v Lidlu a koupil jsem tady tyhle tři krabice z modely. A vlastně si je tady všechny tři ukážeme. A dneska začneme tady tím. Hle. X-Wingem. Dneska trochu něco jiného než zbraně. Pořídil jsem tadyhle stavebnici X-Wingu ze 7. epizody Hvězdných válek. Ta nová, co přišla do kin. Ne teda poslední z Jediů, ale Síla se probouzí. X-Wing Poa Damerona. Je to teda od německé známé značky plastikových modelů Revell. A mělo by to být už předbarvené díly, tady 18 dílů by to mělo být, píšou. Pořídil jsem to teda v Lidlu. A mělo by to vydávat zvuky a mělo by to být nějaké pohyblivé části. Je to teda nejsnadnější level na sestavení. A budeme to otevřít. Takže se vrhneme na otevření krabice. Uvnitř tam jsou díly a návod asi. Je teda v němčině. No, teď teda vytáhnu ty části a takže všechny díly jsem vybalil. Je jich tady opravdu 18. Jak jsem říkal, tak ty díly jsou už předbarvené, nelepí se a jsou na zacvakávání. Takže já to teďka postavím a pohneme se na to. Takže stavba mi zabrala asi 2,5 minuty. Takže opravdu je to velmi snadné na sestavení. Pouze se zacvakávají díly do sebe. Ten návod je taky celkem krátký. A ten model vypadá celkem dobře, si myslím, po tom sestavení. Nyní se mrkneme na jeho funkce. Takže má tadyhle podvozek. Ten přední se dá sklápět dovnitř. Ten zadní teda nikoli, ten se dá akorát sundat. Potom můžeme otevřít kokpit, který je tady detailně provedený.
křídla, můžeme rozevřít do bitevní manévrovací polohy. Pak se zacvrchnout zpátky. A co se týče toho zvuku, tak ten se spouští tady tlačítkem, co vypadá jako BB8. A zjistili jsme, že to nefunguje. Já to předtím zkoušel. Fungovalo to, ale asi se baterie vybily, či co. Také 200 korun. A je to dobrý. Takže se tímto s váma loučím a mějte se.